Dneska jedeme za bývalou modelkou, zpěvačkou a v poslední době taky influencerkou, protože na sociálních sítích si říká jeblá máma. Možná už víte, ano, jedeme za Ivou Frýlingovou. Tak jsme se učesali. Učesali, no. Takže můžeme začít. Ne, my jsme se, samozřejmě jsme se vůbec neupravovali, takhle vypadáme, když ráno vstaneme. Věříte nám, že jo? No. Tak, říkali jsme, že vypneme ten motor, aby... No, to bychom mohli vypnout. Aby jsme, no, jsme motor, byli líp slyšet. Je no, to teďka no, lepší? Slyšet nás líp, už nás slyšíte. Mají radost. Takže. Jak já jsem se k tobě dostala, nebo takhle. Já ti řeknu jednu věc, já jsem tě vždycky neměla ráda. Aha. Protože jsi byla vždycky hezká, hubená a... Uměla si francouzsky. No ale zase jsem neměla takový prsa hezký, jako máš ty, že jo, tady tu. A teď mě tady zahaluješ. No tak jsem si říkala, jestli, aby zase neříkali něco, že vím, že ty jo, moralisti. Něco, moralisti. Moralisti, přesně tak, jako můj moralista, song. Moralisté, to takhle. Song. Tam... Ale jako mě to je jedno, klidně to tady jako všem ukáž. Ne, že? Já to jsem už tam schovaný, tak ty ta moralistka. Takže já jsem záviděla tobě, ty jsi záviděla mě. Prostě. No, takže jsme se nakonec jako sešli. No, ale ty teďka říkáš takhle dní schovat, ty co mají všichni s tím jako prsama, teď mě vyhodili ze skupiny Milujou pivo na Facebooku mimochodem, jo. Ale teď to je prsa. O pivo, teď musíš mít, no, když piješ pivo, tak máš. Nebo prsa, oni mě z skupiny úplně nevyhodili, ale přestali mi tam dávat příspěvky. Jako já vím, že to je skupina prostě pro takový zoufalce, který se fotí doma s flaškou piva, jo. Ale ty se taky fotíš, já jsem tě viděla. No, proto si dala fotku, tak proto si to můžu, proto si to můžu dovolit jako říct, jo. No, no, ale prostě mě vyhodili po každý, když jsem tam dala fotku, kde jsem teda měla takhle jako prostě do půlky takhle těla s pivem, když jsem byla. A, když jsem takhle, tak mi tam tu fotku daj. Jo. No, tak proč, tak chápeš to? No, tohle jako mi vadí. Ale ty to taky nemáš ráda, ty moralisty. Proto ten tvůj song. Proto ten můj song. Já teda v rádiu vždycky neříkám song, já říkám písnička. Já říkám song, že chci být jako in. Já právě nejsem úplně in. A já říkám písnička, bo já jsem ta starší. My jsme teďka s Ivou měli dokonce rozhovor tady za náma v Radio Relax, ano, ve kterém teďka, jak jste si určitě někteří všimli, mě můžete slyšet. Takže mi tam Iva... můžete taky slyšet na rádiu, ale na Radio Express. To tady říct... už to můžeme říct. To jsem chtěla taky říct. My totiž moderujeme stejně dlouho. 3 měsíce moderujeme. Ano. Já na Radio Express everyday od 10 prostě do 11 a tady Jordanečka na relaxu. A ty máš jiný čas. A teď se ti to úplně a já jsem že? Teďka tady jako byla od 10.30 do 3, jo. Takhle dlouho. Každíčkej den od pondělí do pátku. No ale protože jsem strašně šikovná, tak jsem dostala prime time, říkám to dobře anglicky, ano, víš, jak mi najdou ty přízvuky. Prime time, no super. Mám to ještě říkám prime time. Prime time, prime time. Od šesti do devíti, a počkej, já tě tam za trest pozvu, ať koukáš, a když se tak směje, jo, tak přijde v 6 prostě a zkusí si to se mnou. Nejdu, spím ještě v 6. Zkusí si to se mnou. A mě se posunou ty časy taky, promiň, ne, mě se posunou od 11 do 12 tam budu, já jsem dostala... Aha. Horší čas, takže a ona dostala lepší takže čas. Takže taky horší čas, dobře ti tak. Takže v létě, až bude sluníčko, tak já už budu na lehátku se opalovat. A já budu tam a se potit. A ty tam budeš se potit. Přesně. Jedině teda s výjimkou toho, když pozveš ty mě do Expressu potom, že jo, za odměnu. Jako slavná moderátorka tady. Ne, tak, takže teďka k těm tvým písničkám teda řekneme, jak jsme hodný, jak jsme ti tam zahráli tvoje písničky. Jste hrozně hodný, na relaxu mi zahráli i písničku Tik-Tak, co jsem udělala s DJem Rockstarem, i písničku Moralisté mi zahráli, ne, tu jste nezahráli, ale zahráli tu třetí, což byla taková blbost, co jsme udělali s Rockstarem, jenom tak na sociální sítě, pak se to nějak chytlo strašně a to bylo jenom mezi máma. Tak to mi taky zahráli a pak tu poslední, co jsem udělala s takovým klukem, co se říká Láska. To jsem si myslela, hnedra. Že je její muž a on to je jenom nějaký zpěvák. Můj muž se neukazuje nikde, ani se... mě jako se neukazuje, takže prostě... A já jsem si tak zaradovala, že to je takový jako fešák. Říkám si, to je určitě její starý. Hezký, veď by bylo, to by bylo hezký, že jsme spolu to zpívali. A ne, s tím tvým mužem. No, to bylo hezký. Spolu zpíval. A on nespívá. On úplně ne, jako vůbec, jako, to vůbec není tenhle typ lidí. A ještě se ti doma schovává. Schovává se mi, jo. Ona minulý týden chtěla volat policii, že ho nemůže najít nikde doma. A on byl v ložnici, jo, tak jenom si věděli, s kým máme tady tu čest dneska. Taková Kolombova žena, no, on se prostě jako vždycky schová. Aha. Je to takový inťoš, víš? Nevypínej to ještě, je to inťoš prostě, který jako rozebere třeba počítač, pak ho složí, je hrozně chytrý, poslouchá BBC, furt mi vypráví, co slyšel na BBC prostě a píše učebnice pro piloty. Tak to jsem chtěla říct, teď už to můžeš vypnout. Dobře.
všechno. A protože my už nejsme teďka v rádiu, tak my tady můžeme říkat vlastně úplně všechno a můžeme mluvit i prostě. Tak kurva konečně, jen prdele. Ne, to nemusíš, ale můžeme říct, že ty máš na TikToku, ti, už to zase řekla špatně. Na TikToku? Já prostě nevím tyhle ty cizí věci, no, protože americký, in, já nevím americky, no, nevím americky. No. Ale já jsem měla z angličtiny jako trojku. Trojku, no. A, jo, a maturovala jsem. No a tak vidíš, no, tak zase to je jako, to je dobrý, tak jako si prošla. Za trest ti dám jako otázku, hnusnou teď. No. Ty jako dovoluješ tvýmu muži milenky? No a to je právě ono, tyjo. Teď to vyšlo někde, no. My jsme to tak blbě udělali, já mám pocit, že jsem udělala chybu hroznou, jakože ty taky určitě jsi udělala chybu v práci někdy, minule se odbouchla ty zprávy, jsi říkala, jenom v práci takhle, jako v životě, já nedělám, já jsem neomylná. Ale ne, jako v práci, že, ale to bylo taky v pracovní chyba, ano, protože jsme prostě vydali ten song Moralisté a chtěli jsme k tomu udělat nějaký promo, že jo, a teď dneska musí prostě lidi dělat všechno možné, aby se ta písnička někam dostala. A teď jsme se dohodli s tou mojí PR-istkou, že prostě jako tam dáme informaci, že by mi jako nevadilo, nebo že bych přešla, kdyby manžel někdy někam šel. Jenomže, jak jsem to řekla, tak z toho udělali jako polyamory, což jsem slyšela poprvé v životě, i když vyšel ten článek, vůbec to slovo neznám. A ještě ke mně pak přišel domů jeden takový redaktor a přišel a říká mi, tak doufám, že to bude peprný. A já, ty kráso. A teď jsem si říkala, OK, my chceme někam tu písničku protlačit, on tady. Teď jsem udělala tak debilní rozhovor, úplně jsem to věděla, už když odcházel. Co ti na to řekl doma muž? Němu je to úplně jedno. Mě vůbec nesleduje. Jako. On vůbec ani neví, že mám nějaký... On nemá ani Facebook. Jako, jo. Takže ten jako... A ví, jak se jmenuješ a prostě vidíš, jo, jako co děláš, to trošku nevíš. Ne, co děláš, to neví, ale jak se... Dobře, tak já bych na to napojila. A tohle to jsem si vůbec nepřipravovala. My jsme, ono to jako asi je vidět, my si nepřipravujeme nic. Já bych ještě chtěla říct, než to řekneš, hezky to říkáš, že 14 let už jsme spolu, jo. Takže my se známe už strašně dlouho a jako prostě jako, že ví, jako chápeš, už jsme spolu 14 let, jako jo. A jenom tady k tomu článku, co vyšel, tak já teďka teda řeknu. Já teďka řeknu jednu věc, jo, a tady jsme na to, já chci vědět její reakci. Já, jak jsem ti říkala, že jsem tě neměla ráda, tak to je pravda. No, jo, a já jsem napsala na Facebook. Tady sdílela jsem tenhle článek, že dovoluješ muži milenky, a napsala jsem, ono by možná stačilo, já si pamatuju, jak teď, jo, ten den hrozný. Ono by možná stačilo přestat používat tu rudou rtěnku. To byla ty! To jsem byla já, ta svině. Já jsem to četla. A teď jak je nasraná, hele, už. Ale nejsem nasraná, já si myslím, že jako... Ale já jsem hned druhý den jsem to opravila a zjistila jsem, napsala jsem, že jsem zjistila, že ji miluju. Jako samozřejmě nadneseně, jo, protože pak jsem si pustila víc těch věcí a zjistila jsem, že jsme trošku podobná. Ono jako, ty si to skupina. Taky říkala, že si furt myslíš, že si o tobě někdo myslí něco blbýho nebo tak, no. Jako no, takže... Ale to někam směřovalo, tady ta moje myšlenka. Já už jsem unavená, že my moderujeme od pondělí do pátku. Tady vidíš, kam se ten život ubírá. Jeden den prostě napíšeš o někom něco a druhý den se s ním prostě máš ráda. Ale já, jo, a to jsem chtěla říct. A já jsem vlastně taková čistá duše, že vždycky si myslím, že ty lidi jako to myslejí vlastně dobře. Nebo že by mi neudělali nic zlýho, nebo že by nemysleli nic špatně, nebo tak. A pak jsem si tak blbě překvapená, jako třeba... A já jsem ti udělala zlýho. No, ale vlastně já furt mám tu dobrou podstatu, že furt si myslím, že jsi to jako tak nemyslá, nebo že... A že v lidech jsou že jako... Že jsou v lidech jako dobrý, dobrý stránky. A víš, vlastně. Já to taky takhle jako vidím hodně. No, já jsem taková naivní vlastně jako. A teď ti to úplně, víš, úplně ti to odpouštím a říkám si, ona to tak nemyslela, nebo ona to tak, určitě to nebylo zle myšlený, nebo víš, jakoby. Takže už se na to nezlobíš. Já jsem se nezlobila ani, když to řekla. Jako. Já jsem to napsala jenom. Já napíšu věcí, že jo, a to vy dále zposloucháte, tak to víte. Třeba, jako, já plácnu hrozný věci. Ale nahoru ty červený rtěnky jsou dobrý. Jak vidíte, tak jsem plácla, že jo, taky. Ty jsou, no. Že jo. Používáš ji i normálně? Jo, používám i bez tebe, i než jsem tě znala. Než mě znala. A já mám teď oranžovou, to je ještě taky hezká v těch vlasů. Já mám taky takovou, a to já si nemůžu dovolit, protože nejsem blondýna. Ty jsi teďka čerstvě blondýna. Ano. Chytlo ti to dobře? Chytlo. No a to je jako, ona předtím měla černý a teď má blondětý vlasy a chytlo jí, to mě taky štve. No ale to ne, já bych to taky chtěla jednoduchý. A mě to nechytne. To nebylo jednoduché, mě odpadly nějaký vlasy, podívej se, mi museli dát nový vlasy, že jo? Že tady mi to třeba odpadlo, jako že jo, to je není jednoduché. Daj mi taky vlasy nějaký, to mi pak řekneš, kde nám to dají. Můžeš, to není jednoduché se nablondětit. No a jinak, protože my tady můžeme říkat všechno, no. Tak my můžeme rovnou říct, že teda já vysílám na Relaxu a Iva na Expressu. Ano.
na Express FM. A co teda bylo vtipný, tak takhle vlastně jsme se potom taky jako začali víc nějak bavit, že jsme si jako podávali informace o tom, jak se naučit s těma šavlema. Ne, my jsme si podávali i informace o tom, jak moc se nám chce blejt, jak nám to začne. A že jsme se báli, aby jsme nehodili ze stresu šavly mezi šavle. Mezi šavle. Protože jsme měli hrozný strach, protože to není sranda jako moderovat. Ono se to zdá, ale opravdu jako odbavit ty zprávy není vůbec žádná prdel, to můžeme tady říct. No ale ne, ani zprávy, ale potom, že ty, když máš mluvit, takhle si to řekneš z domova. Ježiš, to já bych tam řekla, to já bych... No, jo, jo. A pak tam seš a se ti udělá blbě a musíš to dát prostě. No. A musíš si to připravit, všechno, co budeš říkat. Není to vůbec Jak jsem ti právě říkala, nejlepší je, když se zaposloucháš do těch zpráv, jo, když je odbavuješ, máš je pinkat, protože to je zajímavý, že jo, tak posloucháš. A pak zjistíš, že vlastně odbavuješ ty, že ty neposloucháš rádio, ty zrovna nesedíš v autě. Ty máš sluchátka a ty to musíš odpinkat dál a tak, jak to má být. Musíš, no. No a taky se nám stalo, co mi teda mně stalo, že jsem odpinkla celý zprávy. Stalo se ti taky? Omylem jsem prostě odbouchla počasí. Jako to je šílené. Celý jako, zprávy, ne? Nikomu nepřeju. Já jsem odbouchla jí, když mluvila, že jo, ona. No, ne, a já už zvuk, že jo, jsem tam dala a ona to ani nedopověděla, že jo, jako a pak vždycky jsem tam přišla se jí omlouvat, chudák, prostě. Když oni dají ty headliny a ty musíš číst prostě, ty musíš číst přesně, kde končej ten headline, že jo, jsi říkala, a my tady třeba máme kolegyni Evičku, zdravím Evičku, a Evička má delší headline a ta tam vždycky třeba ještě řekne, s Jornákou vám přejeme krásné dopoledne a máme sluneční den, zůstaňte naladěni na vlnách relaxu a, to, a já jak na to nejsem zvyklá, protože Evička je tu míň a já jsem zvyklá na Davidovi kratší, to je zase kolega z práva, kratší upoutávky, tak je to Evička občas odbou Než to všem popřeje. Odbouchnout znamená jako dát už ten další song nebo další zvuk. Tak, to, ano. Tak a teď se tě zeptám na tvoji spolupráci s Rockstarem. Rockstar, no jo. No prosím tě, tak, ale to musím jít zpátky hrozně, jako do minulosti, chápeš? Tak pojďme zpátky do minulosti. Takže... Teď se podíváme zpátky do minulosti i vy Freelingovi. Zpátky do minulosti. Takže bylo malýmu 8 měsíců, byl miminko, já jsem řídila, takhle jsem seděla na tom na místě, kde tady sedí Jordanička. Tady mám volant, a takže se jela autem. Jela jsem autem na severček za mým tátou, prostě je to jedno. A najednou jsem dostala panickou ataku, což jsem předtím vůbec nevěděla, co je, ale prostě jsem si myslela, že mám infarkt. Bylo to prostě, jako byla jsem o tom přesvědčená, že je konec. A teď jsem si říkala, OK, tak je asi konec. Ale jako já mám vzadu malý dítě moje a musím ho zachránit, že jo, ten mateřský instinkt. A to bylo vlastně jako šílený, protože do toho jsem měla celý tenhle stav, kdy se ta silnice vlnila, že jo, teď hyperventiluješ, buší ti srdce, tlak na prsu, všechno. A teď tam nešlo nikde zastavit, takže prostě to, a hrozný to bylo. Pak jsem se z toho léčila prostě nějakou dlouhou dobu, protože to není jako, že jsi z toho hned venku. A po nějakých 5 letech, kdy jsem si řekla, že už jako můžu přestat brát prášky, že už to všechno v cajku, tak jsem potřebovala někoho, aby na mě dohlídnul, protože když to přestaneš brát, tak se ti to může vracet. A já jsem vlastně jsem se nechala dobrovolně zavřít do takového centra hezkého teda v Praze, kde se léčil i Dominik Turza. A Dominik Turza je právě DJ Rockstar a ten si tam jako léčil... Nečum na mě, Adolfín, a léčil se tam z nějakých svých závislostí prostě. No a my jsme tam jako rozjeli takový kecací kroužek, že jo, prostě hodně jsme se tam jako povídali o všem. Začali jsme spolu dělat hudbu a tak vznikla vlastně písnička Tik-Tak. Na to se ptala, že jo? Která je právě o všem tomhle, on mi říkal prostě jako... Hele, prostě všechno to řekni, jak to je, prostě ta upřímnost je jako nejdůležitější. Takže jsem to udělala, takže je to přesně o těch stavech pro ty mámy, kterým se prostě něco takového jako stalo potom. No, to málo kdo ví, ale i když já se s tím netajím a do rádia jsme to úplně nechtěli říkat, ale tady to říct můžeme. Já jsem to chtěla říkat, že to ona to chtěla říct, já jsem to nechtěla říct, ale já mám tu zkušenost podobnou. Já jsem měla taky, ty jsi měla panickou ataku, já jsem měla doslova, ta se jmenovala panická porucha, nevím, jestli to měla teď. Ono to na začátku a tak bylo, ta panická porucha právě tam se stává, že jsou jako ty panické ataky, které se můžou projevovat různě. Mně se to projevovalo tak, že jsem nesměla usnout. Já jsem ve spánku jsem se vlastně dusila, jsem měla pocit, když zaberu, usnu, že se udusím a budil, vlastně jsem se probrala, takže jsem lapala po dechu a pak jsem měla hroznou třesavku, ale strašnou. A tohle to mi trvalo strašně dlouho, asi 3 měsíce, než jsem přišla na to, co to je. Chodila jsem různě po neurologiích a byly to právě panické ataky, které se mi takhle nějak akutně spustily. To už je 8 let zpátky a tenkrát jsem na to dokonce dostala antidepresiva, který teda musím poděkovat Bohu, že jsem je brala jenom tu nejkratší možnou dobu, což myslím, že byly 3 nebo 4 měsíce.
A opravdu jsem se potom jako zlepšila, pomalu jsem začala vysazovat a dostala jsem se z toho. A může se to fakt stát každému, tady ta věc. To je právě hrozně dobrý, že o tom mluvíš, nebo že o tom už mluví jako mnohem víc lidí, i umělců známých, prostě Billie Eilish a někdo prostě s tím jde jako ven a je to dobře, protože se potom člověk nepřipadá jak nějaký úplně totální blázen někde na pokraji prostě společnosti a je to vlastně jako normální kort v téhle době covidový. Tyhle ty psychické chřipky, jak já říkám, se ti prostě jako můžou stát a možná kdyby se o tom takhle víc mluvilo a bylo to běžnější téma, tak bych se nemusela tam někde schovat a stydět se za sebe a mít všechny ty stavy, které ještě k tomu byly vlastně přidaný, že jo? No a právě, že jak jsme říkali, tak už to, že se o tom mluví, tak je terapie vlastně jak pro toho člověka, který je zrovna tou věcí zasažený, tak i pro ostatní, který jako vědí, že v tom vlastně nejsou sami. Určitě to říkáš moc dobře. Tak Ivo, ty možná málo kdo ví, máš profil na takovém tom moderním, na té moderní platformě jménem TikTok, to jsem to řekla špatně, to řeknu po každý blbě. Ale máš radost, ne? Protože lidi mají radost cizího neštěstí. Nemám radost cizího neštěstí, ani si neumím zlá, to říct, jako to prostě neumím říct. Já jsem hodná v podstatě. Prostě neumím. Ale TikTok to je, ale jenom se spíš bavím nad tím, jak se to plete, že mám písničku TikTok a mám TikTok, že jo. Obojí takže, jsem řekla špatně, takže vysílání. Takže se vůbec nedivím, že se to lidem plete jako a nejsi jediná. Ale jo, mám a tak TikTok, k němu jsi se jak dostala? Tam máš hodně sledující, kolik tam máš? Právě s tím Dominikem jsem se do toho dostala, protože prostě jak jsme dělali ty songy spolu, že my jsme pak udělali ještě jeho moralista a ty další. A já jsem říkala, tyjo, to je super, jak máš takhle rozjetý ty sociální sítě, to já vůbec nevěděla, co tam mám dát. A mami říká, no, tak když mi tady furt říkáš, jako nadáváš na to mateřství, tak to tam řekni. Já říkám, prosím tě, to by mi vzali dítě, ne? A on říká, no, tak to zkus, to zkusila a teď mě to tak, fakt mě to chytlo normálně. Pohltilo. Úplně mě to pohltilo, strašně mě to baví. Když mi tam někdo něco lajkne, nebo tak, tak já chodím i na jeho, jako se dívat, TikTok, co má zase on a to, jako baví takhle, mě ta a takhle přišla se podívat ke mně vlastně. A takhle jsem se přišla jako k tobě, takže ono to jako je hrozně fajn, že máš ten kontakt s lidma. Dneska jsi mi pochválila Jeany, že jsem zubla. Jeany, no jo, na tom, na Instagramu si měla, no, to bylo dobrý, to ty, jsem si říkala, že jsem tam, jako zhubla. Věď, no, ale no. Jsem nezhubla, jsem si jenom koupila o 3 čísla větší jeany. No nic, aby jsme neodbočovali, no a to je fake, vidíš, ty sociální sítě. Já jsem zkoušela, jestli lidi čtou až do konce, protože tam dole pod všem možnýma hashtagama jako zadek, prdel, prsa a tak dále, si dočtete, že jsem nezhubla, ale jenom jsem si koupila o 3 čísla větší džíny, jak se říká, aby bylo teplo, tam mi někdo psal v zimě, tak do nich se dá zastrčit i kabát, víš co, máš záda v teple. Nekoukej se na mě tak, já jsem řídila do Expressu a tam jsem viděla tak fotku, tak jsem klikla. To kdybych si to začala číst, tak nabourám. A ty bys si to nedala, ten bohu. Like, jo? A to bys nedala like, kdyby si zjistila, že jsem si jenom koupila o 3 čísla větší džíny. Ne, to bych nedala like. Ty chceš, abych zhubla, no, tak dobrý, tak už se máme odvíc. Ne, já jsem dávala real věci. Máme to tu a o tom je právě i ten můj TikTok, který jsem nazvala Jeblá máma, protože prostě mě baví, já když se pojím na ty sociální sítě, tak z toho mám úplně depko a myslím si, že nejsem sama, že většina lidí má. Když kouká na to, jak jsou tam všichni vyfrajeřený, všichni jsou šťastní, mateřství prostě je jenom super, nic není špatně, tak jako to navařeno, je úplně, napečeno, to fotky, je vzlití, všichni stejný v oblečky, víš, a tak. No, jako, anebo i jak představujou ty produkty, protože tady je na ty vlasy. Krém, je to opravdu pěkný. Já jsem si teď koupila skalpel, jo, pozor. Já nemusím hubnout, já jsem si koupila krém, normálně tam extra super hard. Jsem si skoupila skalpela, že si to oříznete. Počkej, tam je warm, já jsem si to měla říct sebou. Tam je warm formula, jo. Warm formula, jakože ti to zahřeje vlastně do rána, ten noční krém, to se namažeš, ty problematické partie. No. Jo, jak se to říká, problematic issue? No to teď nevím úplně. Tam to je napsáno takhle anglicky, tam, protože tam v Rossmanu neměli na to, aby tam dali český štítek, tak jsem si to musela přeložit přes překladač. A tam je prostě tyhle ty různé formule a k tomu tam je skalpel. 4D skalpel. Takže ti to normálně asi všechno ořeže a to, tak to je dobrý krém, jenom, to se, jenom když už jsme u těch reklam. Akorát mi muž říkala, jestli si ho hlavně nenamažu omylem prsa, aby se mi ne... No to nechceš, to nechce, tvoje výhoda, to máš, to je dobrý. No a teď ještě k jedné otázce, kterou mi Iva v rádiu zakázala, že to nechce říkat. Chvilka napětí. Ale já, jako, víš co, to není o tom, že to nechci říkat, to je, no tak se zeptej. Co říkáš na slavíky, Ivo?
Ale já to nechci, nebudu to říkat, protože já nevím, pro koho tohle video je. Podle mě není pro umělce, není pro hudební branži. Kam se dostane, tam bude. Bude na YouTube, bude myslím si, že je to pro širokou veřejnost a proto řeknu, že to bylo moc hezký, ty slavíci, že se mi to líbilo a že jsem fandila všem samozřejmě, což je pravda. No, bylo to ono totiž, když se řekne, co říkáš na ty poslední slavíky, tak každý myslí, že se ptáme na Řezníka, toho pána, co tam vystoupil a říkal něco právě o té české hudební scéně. Hmm. A co říkáš ty na Řezníka? Nebudu to komentovat, prostě. Bude to komentovat. Nemůžu, prostě jsou věci, které mezi nebem a zemí. Takhle vypadá vážná Iva Freelingová, drsná. To je jako, když se mě zeptala na politiku, by se mě zeptala. Já to prostě nebudu říkat, protože to je tisíc názorů, tisíc lidí, každý si něco myslí a to není dobrý, že jo, pro tebe jako pro umělce vůbec na to říkat svůj názor, jako. Tak to je stejný. My si to řekneme v tom našem hudebním, v té naší hudební branži, kde jsme si to všichni, který znám, už řekli. Já jsem si řekl, že si vlastně souhlasíte. A to ostatní prostě je ve hvězdách. A ty si tu písničku Moralisté, tu si udělala ještě předtím, než jsi měla ten TikTok. Písničku Moralisté jsem udělala, když už jsem měla TikTok. Takže to TikTok. Nebylo to. Měla jsem písničku TikTok. Já i tak zblbnu, že to bude říkat taky blbě. Já vám to garantuju, že to začne říkat. A jak jsem teď řekla blbě. Měla jsem první písničku TikTok, pak jsem si udělala TikTok a pak jsme udělali s Dominikem Moralisté a pak jsme udělali tu blbost jenom mezi máma. A proč jste udělali Moralisty? Co ti vadí, jako na těch moralizují ti lidi hodně na sociálních sítích? Není to, že mi to vadí, ale že já sama z podstaty taková nejsem. Já jsem prostě taková, ať si každý jako žije nějak svůj život. Jsem jako hodně open-minded v tom, že mám jako otevřenou tu mysl a jsem taková svobodomyslná. Jsem taková, jako že chci nechat lidi žít, nejsem na to omezování anebo na nějaký názory. Já vlastně ani nějak nemám názory na sport nebo na politiku, nebo mě to vlastně jako... Takže se ti nebudu ptát tady, jestli jsi očkovaná, nosíš roušku a já nevím, co všechno. Jako očkovaná jsem, tak protože mám práci, že jo, prostě tak chodím do práce každý den. Každý prostě si to nějak zařídil, že tímhle způsobem, že víme, že musíme nebo něco. Názor na to ale vyhrazený nemám, i když jsem očkovaná vlastně. To je zajímavý, já teda nevím, jestli někoho můj názor zajímá, ale no, co tím chci říct, že já jsem vždycky názor mám na všechno většinou. Jo. A na tohle právě taky musím říct, že po celý tý dlouhý době, jak už se s tím potýkáme, taky na to nemám jako vlastní názor. A to si fakt nevymýšlím. Já opravdu nevím. Já si totiž myslím, že o tom ještě dneska pořád všichni vědí, ale úplný hovno. Nějakých 50 let, co to vlastně bylo, proč to bylo a co to udělalo. Jo? Právě, že v tuhle chvíli opravdu nevíme nic a proto taky jsem očkovaná z důvodu práce. Bolí mě teda, taky tě bolela ruka? Jo, bolela. Bolí furt ruka? Jo, bolí mě furt. Ale to prej přejde za chviličku. Takže, tolik... Ale nikdo nic neví. Ne? Tolik aktuální situaci. Prosím vás, tady jak vidíte tu ruku, to není, to jsem se nechtěla nic udělat, to jsem smažila, jo. Ona mi řekne, to jsem smažila a já je, jak jako... A ona úplně vytřeštila oči. Já jsem smažila bramborový lupínky domácí, jo. Jsem smažila chipsy minulý pátek a mluvili na mě obě děti. A prostě to tam šplouchlo a tohle a už se to hojí, to už je dobrý. Já to mám taky tady, ještě vždycky tady takhle nahoře, na tu troubu, když tam strkáš, takhle tam strkáš. Po troubu, jo, není to teda nic, to nějaký vpichy nebo něco. Fakt tady v tom teda, fakt jsem nejela. Ale víno si dáme večer, ne? Víno si dáme. Já si dám pivo. Jo. Já piju pivo a Iva pije víno. Myslím, že to je na nás vidět. Je to na nás počkej, vidět. Jako zase, já myslím, že ne, že to není na nás vidět. Že právě dobře, ne? Řekni mi něco francouzsky, řekni Jordanko, seš hezká. Tu je joli. Jako, to bylo Jordanko. Moc krásný, ale krátký. Řekni nám něco dalšího, Jordanko, Jordanko, musíme si spolu dát víno. On doit boire du vin ensemble. A kde byla Jordanka? No tak já to nechci, že Jordanka. To je takový divný, tak blbě říct. To je divný, teda, kde bylo jméno. Tak to řekni, že jsem takhle smát. Co? Já se s ním to vypadá. Já to nedokážu říct francouzsky jako Jordanko. Jordanka? Asi tak, no. Fakt, jo, takhle to je? Myslím si, že nebo oni by řekli že, ne? Oni nemají jo. Jordan, Jordan. Já vůbec nevím, já fakt u té francouzštiny vůbec Jordanka, nevím. Nikdy šlo to kolem mě jako hodně daleko vždycky. Víš, že já jsem expert na tu angličtinu, já umím anglicky dobře. Jako čemu se směješ? Jo, já ti věřím.
No, takže dostáváme se znova k tomu, že teda my si dáme, já si dám to pivo a Iva, aby už si mohla dát víno, tak pojede domů. Tak už pojede domů. Takže ještě nám ukáž, Iva, abys nám ukázala boty. Myslím, že řekne, že mám ukázat prsa, ty, nebo že máte vždycky ty témata, řekneš a ukážeš. No, protože ona mě, já jsem původně měla mít takový hezký tričko s krajkou a Iva mě zahalila, ale jo, takže se dneska budu ukazovat nic, jenom boty. Jsou hezký hrozně. Moje krásné boty. Taky, a ty máš 41. Víš, jak dlouho jsem na to šetřila? Ona má 41. Mám 41. A já 40. No. Ale to je, to je strašně nespravedlivý. Kolik měříš? 174. A to je jako OK? To není jako moc. Jo, to se ti zdá OK, když já mám 165, 166. A mám mnoho 40, to se ti zdá OK? No tak jako... Já nechám lidi to posoudit, víš? No. Takže vy to můžete posoudit, no a my se s váma už loučíme. Ivo, já ti moc děkuju. Já ti taky děkuju, to bylo hezký. Že jo? No, bylo, seš přijdeš super mi, fakt. Přijdeš mi zase do auta. Přijdu, kdy chceš a i bez té kamery normálně můžeme. Ježiš, já mám novou kámošku, slibuješ? No jasně. Jeli to kopy, to platí, no, kam to, kam jdeš na to pivo? Já půjdu s tebou na to víno. Tam. Domů, ne, teďka na skrytě všude zavřeno. Teď se nesmí, nebo jo, já nevím. No tak u tebe, ne? Nebo no. Co? Jo, to bysme mohli, tak jo. Tak já musím ale uklidit nejdřív. Nemusím. Tak jo, tak díky. Čau. Čau.